Série o mistrovský pohár mezi domácím HC Hamé a hostujícím obhájcem Slávii Praha začala 31. března ve Zlíně lépe pro hosty. Už ve třetí minutě dotlačil puk za Murína důrazný Aleš Krátoška. Úvodní gól musel hlavním rozhodčím Homolovi a Schindlerovi potvrdit kolega u videa. Od začátku se na obou stranách mohutně útočilo a 7 sekund před vypršením 11. minuty konečně vybuchli i domácí diváci. Po ráně obránce Dlouhého se totiž puk odrazil před zcela volného Petra Lešku a ten vyrovnal na 1-1. Leška se prodral do další šance, ale trefil rukavici brankáře Franka. Úporné, ale nezáludné bitvě přišla další domácí radost v polovině druhé třetiny. Erik Weissmann měl poměrně dost času, aby mohl přesně zamířit ke vzdálenější tyči a obstřelit vyrážečku slavistického golmana. Zvolenský rychlík se trefil poprvé a také naposledy v play-off. Náskok mohli domácí zvýšit při následné přesilovce, ale Barinka neuspěl. Hosté přeskupili své útoky a dočkali se v 50. minutě. To báječně projel obránce Graňák a připravil gólovou šanci pro Marka Tomicu. Odchovanec třebíčského hokeje ji proměnil a utkání dospělo do prodloužení. V něm podrželi své spoluhráče Murín i Franěk. Pak se ale po špatném střídání objevilo na ledě 5 domácích hráčů v poli a následnou přesilovku Slávie proměnil ostrou ranou Jan Novák ve vítězný gól. Osudná chyba Zlínské hodně mrzela, ale druhý den je čekala odveta. Kdo koho vyvede 1. dubna aprílem? Tvrdý bek Jiří Kuntoš to zkoušel na Mokrejše, ale rozhodčí Bulina byl proti a poslal ho na trestnou lavici. Domácí elitní pětce pak stačilo 59 sekund na využití přesilovky. Ranou od modré čáry otevřel skóre Miroslav Blaťák. Motor první obrany střílel tvrdě a přesně k levé tyči Frankovy branky. Do 16. minuty byli zlínští lepší, ale pak přišel překvapivý obrat. V čase 17.53 vypálil v přesilovce Novák a kotouč usměrnil do Murínovy klece Milan Kopecký. Do návratu vyloučeného Vlacha v tu chvíli zbývaly jenom 2 sekundy. Při dalším střídání ztratil obránce dlouhý puk ve středním pásmu a Marek Ivan se po nájezdu z levého křídla radoval z prvního gólu v play-off. Hostům stačilo na konci první třetiny 40 sekund k tomu, aby obrátili skóre. Brankář Murín zůstal od druhé třetiny s pohmožděným prstem na střídačce a do zlínské klece se po třetí v play-off přestěhoval Martin Altrichter, který naposledy chytal v 6. čtvrtfinále proti Třinci. Slávisté ho hned prověřili. A zejména proti Beránkovi zlínský náhradní golman ukázal, že slávističtí střelci našli svého mistra. Domácím trvalo dlouho, než sebrali síly k vyrovnání. Do šance se dostal osvědčený kanonýr Hamrlík, ale nedal. Nakonec pomohl Martin Čech, který v 50. minutě napřáhl od levého mantinelu a propálil do té doby neprůstřelného Franka. Čech nahradil ve třetí třetině Tomáše Kapustu a jeho radost z gólu byla nelíčená. I 6. vzájemné utkání Hamé a Slávie v této sezóně skončilo po 60 minutách nerozhodně. Ale tentokrát mělo prodloužení jednoho jediného hrdinu. Blesk na bruslích Petr Barinka první nájezd ještě nedal. Ale v čase 64-16 se protlačil přes Graňáka a v pádu prostrčil Frankovi puk mezi betony do sítě. 7650 diváků mohlo slavit rozhodující obrat ve finálové sérii.
Na třetí utkání si Slavia připravila překvapení. Stadionek v Edenu vyměnila za arénu Saska. Křest z Brusunové, ještě ne úplně hotové impozantní stavby, ve které se o 20 dní později začalo mistrovství světa v ledním hokeji, přinesl před 13 700 diváky v hledišti úspěch hokejistům HC Hamé. Sledovala ho celá řada hokejových celebrit. Oba týmy začaly v neznámém prostředí opatrně. Šance přicházely sporadicky a Slavia si na nezvykle veliké ploše nevytvořila žádný výrazný tlak, i když po Beránkově pasu měl dobrou šanci Klepiš. Pak nachytal Zubíček učebnicovým bodyčekem Vondrku. Ve druhém dějství přece jen slavistický tlak zesílil. Do nadějné šance se tlačil Krátoška. Altrichter byl znovu na místě. Stejně jako při pokusu Davida Hrušky. První dvě třetiny gól nepřinesly a nervozita stoupala. Poprvé rozsvítil červené světlo v Saska aréně až nejstarší muž na ledě Rostislav Hula. V čase 48:58 nahazoval Zubíček puk na domácí branku a 41letý centr ho tečoval za Fraňkova záda. Domácími ale vedoucí úspěch soupeře neotřásl. O minutu a 12 vteřin později vyrazil Altrichter Hruškovo zadovku jen před najíždějícího Beránka a kapitán Slávie namířil do odkryté branky. Hamrlíkův sklus už přišel pozdě. Slávisté překonali Altrichtera po dlouhých 91 minutách a 10 sekundách. Rozhodujícímu momentu třetího utkání finálové série předcházel Kuntošův nedovolený zákrok. Řízný bek potom z trestné lavice provinile sledoval gólovou kombinaci Balaštíka s Hamrlíkem a nechytatelnou střelu nejproduktivnějšího beka základní části i playoff. Martin Hamrlík dal svůj 16. gól v sezóně a byl to gól vítězný. Slávy už k vyrovnání a prodloužení nepomohla ani závěrečná powerplay. Dubna vstoupili Zlínští na led Saska Areny s výhodou důležitého vítězství na půdě soupeře. Domácí postrádali zraněného Martince a kouč Růžička změnil složení všech útoků. Pražané se od úvodu snažili smazat soupeřův náskok, ale po dvou Vondrkových střelách zazvonila tyč a všechno ostatní pochytal fantom Altrichter. Bylo to, jakoby proti Pražanům stála zeď. Celkem 37krát se pokoušeli vystřelit a ani jednou zlínského gólmana nepřekonali. Přišly i šance Hamé, v jedné z nich se ocitl Leška. Potom čelil Franěk ataku Veselého s Balaštíkem. Na druhé straně Altrichter pokazil radost Beránkovi. Rozhodující moment tak přišel ve 43. minutě. To slávisté chybovali v útočném pásmu a dvojice Balaštík Veselý zařídila jediný gól zápasu. Po Balaštíkově uvolnění nejdříve pálil Ondřej Veselý mimo, ale odražený puk už na podruhé uklidil do Fraňkovy branky. Slavia už nenašla síly k vyrovnání, naopak, hrdina zápasu Veselý mohl přidat pojistku. Slávisté dřeli, ale k vyrovnání jim chybělo i trochu štěstí. Přes závěrečnou powerplay Pražanů dokázal nakonec tým HC Hamé vyhrát v Praze podruhé a udělal další významný krok ke konečnému triumfu.